Kaška Sanková, dobrý den. Dobrý den. A Petro, co teď budeme vlastně dělat? Proč je s námi odborný dozor? Tak odborný dozor je určitě potřeba, protože my budeme nyní aplikovat plazmu. Budeme dělat takzvaný plazma lifting. A to vždycky pouze s rukou lékaře. Já znám plazmovou televizi, to je asi něco úplně jiného, že jo? No, je to trošičku jiné, ale ve své podstatě ten obličej se napne tak jako ta plazmová televize. Tak jo, tak můžeme začít. Já vás poprosím o dezinfekci. Dezinfekce, no. Připravím. Tak, Aleši, výborně. Pozor, to nestříkneš do očí, vždycky na tamponky. Tak. Tak. Paní doktorko. Kde tu plazmu vlastně bereme? Tak my jsme klientce odebrali krev a odstředili jsme ji přímo před klientkou, takže se nemusí bát, že dostane jakousi plazmu někde od někoho, vždycky je to jeho vlastní plazma, ano. Mm-hmm. A tu odstředěnou plazmu vidíme vlastně v té zkumavce, má takovou žlutou barvu a je velmi důležité, aby byla právě ta plazma obohacená o trombocyty, což jsou krevní destičky, které v sobě obsahují růstový faktor. A my když Aleši teďko naaplikujeme tu plazmu zpátky do té pokožky, tak ten růstový faktor v těch trombocytech a ten koktejl těch látek, které v té plazmě jsou, nám nádherně tu pleť zavodní, napnou, řeší to takové ty pomačkané vrásky, i například akné nebo rozšířené pory. Ta plazma je taková. Takže je to estetika, ale vlastně i dá se říct to zdravotní hledisko, protože jsme mluvili o akné. Přesně tak. Nejenom těm, kteří chtějí být krásnější, ale i těm, kteří mají problém přímo s akné. Určitě. Samozřejmě tam musí lékař vždycky vyhodnotit, v jakém stádiu to akné je a zdali se tam zrovna hodí ta aplikace. Ale to jen už na tom, aby klient přišel k nám a provedl konzultaci s lékařem a ten potom řekne, co je pro něj nejlepší. Těch možností toho liftingu je hodně. Ty vidíš teda ten plazma lifting. Chviličku tam jsou červené tečky, ale zhruba za 20-30 minutek je klient úplně krásně čistý. Může mít někde třeba modřinku, ale víceméně není žádným způsobem nutné, aby dodržoval nějaké speciální. Vidíme trošku krve. Je to hodně bolestivé? Nebo? No tak jako cítíte to, jako když jde v pichte, vidí, že ty jehličky jsou velice malilinkaté, opravdu tenoučké. Samozřejmě ta pokožka je hodně prokrvená a trošku krve tam bude. Nicméně ta se potom smaže, klient se namaže a vypadá to dobře. Já to ještě takhle. Tak, ještě dezinfekci. No, abych jako měl pocit, že to dělám, protože tady si hold neštrychnu, v fózovkách se omlouvám, nepíchnu teď, protože bohužel nejsem lékař, tak to no, ještě si mohl klientku držet za ruku, že jo, aby se to bych mohl, jako taková podpora být, že jo, terapeut vlastně zároveň teď i psychický, že jo? No tak to každopádně, protože terapeut vlastně je hlavně psychická podpora. A klient by se měl cítit tak dobře, že jo, v tuto chvíli takhle ode mě. No tak my děkujeme za ukázku, paní doktorku, necháme svou práci dodělat a za chvilku se na vás opět těšíme.